V kuchyni, paní Kajkošová! Je taková přezdívka od mého kamaráda. Ale my si tě žijeme, tě známky, jo? Tě mi dávky. Z profilu? Z profilu. Mamo! Jaký formality? Takže už jsme dlouho čekali. Takže já vás zdravím všechny v novém roku, přeju vám hodně zdraví, štěstí. Já chtěl bych se jen říct pár slov tady této akci, které momentálně dělám pro mojeho syna, kterého mám moc rád, moc ho miluju. A je mý děcek, nejstarší. Říct, že jako první věc chybí mi moje rodina. Takže chci říct a poděkovat všem, co jste došli sem pro mojeho syna. Všichni, co jste se tady zúčastnili, děkuju Robertovi, Lubošovi, Žáně, Monice. Děkuji aj tady mojí kamarádce paní Kajkošové, že nám udělala krásné hlubky a děkuji aj Peťovi, že mi volal. Děkuji moc, děkuji všem. Chtěl bych se poděkovat všem, že jste přišli. Víte, že já vás mám rád, s Markovi všem, děkuji všem rodinám. Mám vás všechny rád a chci říct, že tato akce, co jsme pro vás udělali, je taková i taková rozlučka, protože já na 99% se budu s vámi loučit. Budeme asi tento rok odjíždět. Je to i taková rozlučka s vámi, s přátelama, s kamarádama, který máme rádi. To znamená, že můj syn má dneska 15 let. Prožili jsme těch 13 let. 13 let jsme prožili. A... Pojďte rád, Roman! Nikdy jsem neslavil takovou možnost s rodinou, jako jejich narozeniny a i mojí dceři. Chci jen říct, že za těch 15 let je mi tu líto, že jsme, že jsem tu nemohl dělat doma mezi naší rodinou takové akce. Aspoň těch 15 let, za těch 15 let jsme dokázali něco trošku. Máme tady to, co jsme dokázali s našimi kamarádama. To znamená, že chtěl bych se jen říct, že popřejeme mojemu synovi, až hodně zdraví, šťastný a všechno dookola, co se slučí a patří. Já ještě jednou řeknu, děkuji všem, že došli. Děkuji moc, děkuji, vážím si toho. Tak to se popřejeme, uděláme takovou velkou řadu a popřejeme mojemu synovi.
kteří vážili tady dlouhou cestu a vážím si toho, že všichni došli, aj moje mama a moji synovci. Děkuju vám všem. Děkuju vám všem, že jste dojeli. Lavinová, já děkuju všem, že jste dojeli. Děkuju moc. Yeah.
sestra, to je Ruženka sestra. Musí být napsané Helena Láďa. Yeah.
tady ten mikrofon dále předám mojemu synovi, protože bude dělat určitě nikdy takovou prezentaci jako já. To znamená, synu na. Hej, jelestej. Lidičky, chtěl bych se vám tady poděkovat, že jste tu přišli na moji party, na moji patnáctinu. Chtěl bych se každému poděkovat, že jste přišli. Jsem moc rád, že tu jste všichni. No už se chytá, Roman, o tebe. No. Už se chytá, chytá. Prostě vám každému děkuju. Pijte do rana, jeste do rana, všechno. A furt jela, furt. Děkuji. Děkuju moc všem, děkuju, děkuju. Tak, kapela Gypsy Live Junior, let's go. To znamená, že pijte, bavte se do rána, dokud můžete. A děkuju ještě jednou moc, děkuju. Chtějte ještě. Najdu, je zapomněli, ale co přijde? Co bylo, poté? Jedna? Kluci, až to přijde, my jsme, já se jednou věc omlouvám, a to se omlouvám Lubošovi, mojemu kamarádovi, protože jsem mu na Silvestra, vrátil se trošku zpátky, nedal mikrofon. Ne, a v tom Silvestru jsme neudělali jednu věc, a to bylo odpočítávání Silvestra. Já bych se vám chtěl omluvit, tady na levé straně, a ti, kteří byli, to už je sice pozdě, ale já se vrátím tady té otázce, než přijde tady ten dort, tak to zkusíme odpočítovat jako nový rok. Hey.